Čusíček, vrátil jsem se z dovolený a minul jsem Before the Clash, Novby versus Lukáš, což znamená Mr. Nutella versus Mr. Perfektní Fluent vyjadřování a potom Samir versus Juřička. Double. OK? Jdeme na to. Přátelé, dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu k pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu. No, by vypadal, že nějak zhubnul, ne? Nebo mám větev? Tady ten vypadá, že přibral. V celé České republice. Dneska mám u stolu opět 4 hosty. 4, no, částečně ale nováčky, i když myslím... Cením Clash za to, že mají relativně normální sponzory. Že už to není samý... get high, ale už jsou to relativně normální sponzoři a partneři, takže nice. My si známe tváře na internetu, ale v rámci Clashe čekají 4 premiéry. Je tady se mnou Jiří Bláha alias Novby, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. A jeho soupeř Standa Lukáš, Stando, ahoj. Zdravím, jak... Jo, jo, jak říkám, plynuli vyjadřování, jeho velmi silná stránka. Taky Clashe. A taky bojovníci Samir, Samire, zdravím tě, a Jirka Juřička. Jirko, ahoj. Čaute. Dalším naším partnerem je taky spolek Dortem proti rakovině, který podporuje malé děti. Podporujeme na Čiskvérko poslat pár kaček. Děti bojující a léčící se s rakovinou a tentokrát jsme zvolili a vybrali jeden konkrétní případ a tím je malá Leontýnka, která se léčí právě s rakovinou a kterou budeme podporovat. Takže dole na streamu můžete vidět QR kód, který je určený pro internetové a mobilní bankovnictví. Když ho naskenujete do své aplikace, tak můžete malou Leontýnku podpořit jakoukoliv částkou. Myslím si, každá koruna pomůže a může ji v jejím boji podpořit. Pay-per-view budeme spouštět začátkem června na clashofthestars.tv, takže kdo nedorazí, může jako vždy sledovat živý přenos. Tak, teď už se posunul k mým dnešním hostům. Budu vás, pánové, nějakým způsobem na úvod představovat a uvedu vás, kdo vlastně jste. Kdybyste to chtěli nějak doplnit nebo rozvinout, tak klidně můžete. Novby, začnu u tebe. Ty jsi streamer, známý v minulosti převážně z platformy Twitch a známý taky svým poměrně kontroverzním vystupováním. Ty se nebojíš opít na streamu? Nebojí? On se velmi rád opije, to je ten problém. Jednou se za streamu dokonce pokálel celý, že jo, až na záda. Nutella man, bro, jasně, no, dobrý, no, tady... Co bys si ještě dal divákům o sobě řekl, jak by ses uvedl? Tak zdravím všechny, ahoj, já jsem streamer Novby, jsem známý z kanálu Novby na Twitchi. V chatu proběhla hláška, že tohle je nejmenší problém a nejmenší zlo v celém Beforu. Mně už se teď dělá blbě. A ano, jsem kontroverzní, rád piju alkohol, nebo převážně mě kvůli tomu lidi znají. No, v bych, když si tě lidi znali, protože jsi zálesničil, dělal si IRL streamy a byl si jednodušší, ale relativně normální týpek. Teď jsi známý úplně kvůli něčemu jinému. A jo, lidi to baví, staly se nějaký incidenty, ale... To nejsou incidenty, ty vole. To nebyly incidenty. Incident je, když kichneš a vyletí ti nudla až na monitor. To je incident. Namazat si nutelu až za uši není incident. To seš jenom HOVADO. Naharčet do postele, to seš na ultim HOVADO. To není incident. Jak říkám, no tak to už nejde vrátit zpátky, že? To je pravda. Ještě, aby to do sebe nasáklo znovu, ty vole, no to by bylo. Ty jsi známý jako jeden z největších, nebo možná ten největší alfa samec v České republice. Alfa samec se nedá dohromady jednu kompletní větu. Dobrý, dobrý, okej, okej. Jsi milovníkem krásných žen a převážně influencerek. Jsi taky ředitelem fanklubu Ladušky. Ladušky i nově PlayStation Princesa jejího anime baru. Ahoj, jmenuji se Stanislav Lukáš, pocházím z Moravy. Podobně jako tady Tomáš Lesy, tak mám rodinu a přátelé v Ostravě a okolí.
Takže se těším do Ostravy, rád tam jezdím. Já myslím, že ve Vietnamu, že máš rodinu dokonce. Ne. A teď nevím, co jsem chtěl říct, protože mi asi skočil do řeči. A jsem, jak uvedl vlastně Tomáš, tak jsem influencer a vlastně celoživotní sportovec hlavně. A co sportuješ, ty vole? Odpíjenou, kriglistiku, utíkanou z práce, ležing, gaučing, sedy a lechlehy? A jinak všechno vlastně už tady zaznělo. Samire, tebe diváci můžou znát z našich obrazovek. Trénoval jsi Sapnady, trénoval jsi Huha, zdá se mi. No, tak Hu to trénoval, netrénoval jeden trénoval. Trénoval jsi Huha, no, tak... Bravo, Samire, dobře odvedená práce. Trénink. On moc se do toho trénoval. Tadášem Veselým, taky nějak znáte, bavíte? Jo, Tadášovi jsem s něčím pomáhal a... Tadášovi pomáhal, jak sebou fláknout na zem a nasimulovat, že mu někdo nabil pěkně... Na vypnutí hercny? OK. Známe se a bavíme se nějak normálně. On je normální kluk v osobním životě. Jasně, určitě. Normální kluk si vytetuje sériový odžívače na ruku. Samozřejmě, Samirku. Jasně. Jo, tak nějak mě přestává mrzet, že jsem to neviděl. A to ke mně je dobrý, takže já s tím žádný problém nemám. Tak to budete asi stejní čůráci. Sorry, ale jako asi jo. Jak by se divákům ty sám ještě nějak uvedl, popsal, no, tak třeba pocházíš? Jsem Samir, jsem z Karlových Varů. Asi... Gavarin Paruský, Očeň Plocho. Každý znáte z Kleška. Neznám jsem tě. Úplně normální kluk, no, akorát Jiřík tady ze mě udělal č***a. To ani se nemusel moc snažit, ne? Vzhledem k tomu, že si kamarádíš s Tadeáškem. Ale to si potom my spolu vyřídíme v kleci a... Potom tady mám pár dárků, aby jsme si to tady ujasnili. Hele, kým mám začít první? Tome, no, to... tobě pošlu na bankovní účet peníze, pro tebe nemám, jsem zapomněl, takže se omlouvám, jasně. Mám... neber úplatky, nebo se z toho zblázníš, lesy. Tady pro Standu, jmenuješ se Standa, ne? Jo. Ale mám tady Pokémon kartičky, nad kterými jsi dělal dobře. Tak děkuju. Jo. A potom ještě... Hlavně tu nudli nevytahuj hned, ty jo, prosím. To ne, prostě nedělej to. Tady odkud tě všichni vlastně znají, tak tady mám tvoji velikost, dětskou porcičku a housku, kam si strkal své přirození. Nepřijde mi to normální, ale... A přijde ti normální to takhle jako piplat, jo? Tady... Tady, aby se jako to... Schlaď se. Tahle to byla od něho dobrá, to je fajn, tak mezi řečí. Ten si to chvilku nechal a chrstl mu to celý do klína. Dobrý. Tak, buď vyladěnej, úplně v klidu. Potom tady, aby jsme to měli to pohromadě, no by zhubil si, ale jelikož se pokálil na streamech, tak tady mám pánskou M-kovou plínu. Hej, on je úplnej, on je, před chvilkou o sobě řekl, že je normální kluk. Teď nevím, jestli jako je funny, cringy, jestli to hraje, jestli má potřebu se předvíst a uvíst podobně jako Tadeášek, anebo jestli je to jenom totální pí... Čus. To je mi malý, ale... Zhubil jsi, takže... Nevím, ale díky. Můžeš to pak zkusit, aby se to... No a pro Jirku... Hele, jsem si 100% jistý, že Novbio klobása se do tohohle nevejde. Ne, nevejde. Protože ten je tady nejvíc normální, tak... Mám tady jenom párek. Díky. Tady máš. Pětka. Tak to je všechno. Já bych řekl, ten párek si strč. Vyškám. A koště. Tvoje máma je koště. Už by to jelo, tyjo. Já kdybych tam seděl, tak by zažili takovej cringe, že by to všichni ostatní mohli zabalit, tyjo. Posledním teda mým dnešním hostem, čtvrtým, je Jirka Juříčka. Jirko, tebe diváci znají taky už z naší vysílání. Trenér a kamarád Hanky Glanárové. Ano. Pochází z Ostravy, ty budeš hájit jako jeden ze tří bojovníků ostravské barvy. Tak doplnil bys mi ještě nějak, jak bys se možná popsal, nebo čemu se třeba věnuješ? Tak trénuju Hanku vlastně, to je i to, díky čemu jsem v Clashi, za tož bych chtěl taky poděkovat určitě. Hanka, kruto Hanka, dobrá. Jako jo, dobrá. Mimochodem, teďka jsem viděl na Instagramu Clashe trénink Myši
a pro jistotu vyplý komentáře. No jsem zvědavej, no. A ještě jak sám říkal, že já z něho dělám někoho d***a, já si myslím, že tady jsme teďka úplně viděli, že on... že z něho d***a byla dělat nemusí. On bohatě dokáže toho debila ze sebe udělat sám, teď to předved. A dělá mi dobrou práci, protože já prakticky nemusím dělat nic. A čem? Nevím, kámo, tak jestli ti přijde normálně tady po někom házet plyny, po někom... Já jsem někoho naházel, já jsem dal dárek. Jo, to okay. Je slušný, v mý zemi je slušný dávat lidem dárky. Okay, jsi... kámo. Tak se do ty svý země vrát. To dost pomůže, to usnadní spoustě lidem život a nervy. No, jestli tohle přijde slušný, tak pojde. Tak však, co jsem? Okay. Jo? Tak v klidu, ne? No, však v klidu. Nemusíš to začít hrotit. Já to nehrotím, jenom říkám. Jsi nevyladěný, nebo už máš nervy před zápasem. Však jsem jim dal, tobě jsem dal párek, aby ses najet, tady tomu Huliburkovi jsem dal prostě věci, co dělá na internetu. Jestli tobě přijde spíš normální, co on dělá, a že vyzývá fightery, jako je Brichta a takovýhle lidi, a jestli si to přijají... A tak jo, no, tak vyzývá fightery, jako je Brichta, no a co? No tak Brichta tu výzvu přijme, udělá mu z tváře guacamole, zubořené poskládání podle zubní karty a jedeme dál. Co chceš řešit? Nic. Nic. Celý problém, proč to řešíš ty? Za někoho. Samirek, no. Je on chování normální, tak to potom asi je s tebou něco špatně. No, já jsem na všechno úplně v pohodě, kámo, jenom jestli to přijde normální tady tohle dělat, za mě úplně cajk. Jo, děkuju moc. Jo. Kde máš? Snesí. Hok to po něm znovu. Já ti trefem. Tak tady jasně. A úplně, a jo, tak pojď. Švih, tady máš, ukaž se. Vidíme, že teda nějaká nevraživost mezi váma dvěma je, vy jste se poprvé potkali, zdáte mi... Já nevím, ty vole. Já nevím, jako, sorry. Nadrobil bych si to a hodil bych to po Samirovi namočený a nadrobený, jak je to na něm hezky nalepený. A pojď a ukáž, jak mě trefíš. Na Clash 5? Pamatuju na tom veřejném tréninku, kdy jste se do sebe pustili. To ne, to jsme se potkali, aby jsme dali tu situaci spíš. Počkej, a jak to, že to žralok vrátil bez toho párku? Žralok ten párek snědl nebo co? Teďko mě tak jako napadá. Žralok, vrak ten párek, dělej! Jak to doopravdy bylo, on se navážel do Satnady, řekl, že karate není nějaká... Prostě si z ní udělal srandu, já si to přesně nepamatuju. Já si to přesně pamatuju, mohl bych to citovat, no nevím, jaký ty máš problém s pamětí, Samire, když já si to ve svých 46 letech pamatuju a ty ne. A udělal si z ní srandu, že vlastně... Ne, neudělal si z ní srandu, úplně ji jako totálně urazil. ...hovnu, že dělá karate, tak já jsem na to nějak reagoval, jak já jsem to pochopil. Potom jsem viděl reelko na poslední tiskovce Clash 5, že on v podstatě tam řekl, že jsem ho viděl pětkrát, že pětkrát jsem kolem něho prošel a ani jednou jsem mu nic neudělal a že jsem z něho vlastně kdy řekl, že kdybych si to s ním chtěl dát, tak si to s ním můžu dát a jelikož vyzýval vlastně každýho fightera, nebo spíš ne fightera v Clashi, prostě lidi v Clashi, jako je Datel a takový, což je pravda, nemůžeš tomu nic říct. Ten jako tak, ty jsem ho vyzval, tak jsem taky... Tak prostě jsem tu výzvu přijal, protože já jsem myslel, že z něho jsem Vyzval jeho příjmu? No. Posraný, ale nejsem z něho posraný, je to asi nějaká výzva, jo, já asi fighter, ale ne. Jsem se a vzal jsem to, protože jsem se nenechal... Ono je docela možný, že se p***aš potom. ...na hlavu a dopřál jsem mu to, dostal jsem mu já do Clashe, takže díky mně vlastně máš vejplatu teďka. A díky mně vlastně si vyděláš nejvíc peněz za tvoji fighterskou kariéru, co jsi viděl. Což je pravda a neříkej mi, že ne. Řekl bych, že ne. Vzhledem k tomu, že trénuje Hanku Gelnárovou, absolutně v pohodě, aby se tam dostal s kýmkoliv. To není kvůli tobě, Samirku. Super, takže to si oba vyděláme a tak. Každopádně já jsem vůbec neviděl, kdo jsi, první si mě vzal do huby ty, protože já jsem vůbec neviděl, co to je za člověka. Jenom jsem viděl, že Sadnady točí nějaké videa na... Teda, že Sadnady dělala karate, tak jsem řekl, že to není dobrá průprava pro MMA. A na to jsem viděl... Každá sebeobrana je dobrá průprava pro MMA, jen tak mezi řečí, ale to je v pohodě. Protože MMA je co? Mixed Martial Arts. Tak ale jinak jo. Jeho video, kdy on říkal na storyčku, že... To byla úplně první zmínka o nás dvou, kdy on řekl, že až mě uvidí, že mě rozkope, že mě rozbije držku. To jsem řekl, to si řekl. Natočil si přesně tohle storyčko. Natočil jsem, že až se uvidíme, tak si to spolu vyřídíme. Yes, ale kamo. Ne, že tě rozkopu, tak řekl já si, nevím že mě rozkopeš. A jak mě můžeš znát předtím? Kamo. Zviděl jsem tě ze storyček, posílali mi to lidi, točil si to s BJJ Míšou, řekl si, že mě rozkopeš. No, protože si o ní řekl, že je stará, tak já nevím. Tak a to je pravda, ale jako, sorry. Míša je dávno za fighterským horizontem. Dávno. Za tím vrcholem té kondice. A jediné, co si myslím, že Míša udělá v Clashi, je, že se znovu strapní.
pokud si tam zaznalehne na záda, nebude dělat mrtvýho brouka a potom teprve plakat a strapňovat se. Dobrý, já jsem ale nikdy neříkám o holkách, že jsou starý prostě, jo? Tak možná kamu, ty je... říkáš o holkách mnohem tisíckrát horší věci, tak to za prvé. A jaký? Potom jsem řekl, že když mě potká, že mě rozbije, no. Potom jsem natočil to video, řekl jsem, že já mám 70 kg, on má 150 kg, že si to klidně můžeme dát. Na to on přišel, využil tu situaci, OK, tady zápas. No. Byl by pro něj. Ten zápas je oznámený už delší dobu, vy jste měli stare down už loni v létě na sold outu. Už tam jste se do sebe pustili. Všichni fandili mě. Padli tam. Všichni fandili mě. Já miluju lidi, co říkají všichni. Fakt miluju lidi, co říkají všichni to ví. Všichni fandili mě. Všichni a všichni a všichni. Právě jsem chtěl zamířit, jakou atmosféru si cítil v Ostravě ve městě Jirky. Tak samozřejmě, jelikož on je z Ostravy, tak bylo by na... kdyby jemu tam nikdo nefandil, jako by on přišel do mého města a potom všichni by fandili jemu. Takže jsem tam cítil, že lidi spíš byli na jeho straně. Čekal jsem tam, že se do mě někdo tam pustí, ale nic, žádný konflikt jsem tam neměl. Ostraváci mi přišli jako fajn. V podstatě mám kamaráda Vaška Mikuláška, co tady taky zápasí, 25. Moc bych chtěl vidět, jak Vašek Mikulášek řekne, ano, s tebou jsem kamarád. To bych moc chtěl vidět. Centimetrovej. Dobrý klub prostě, bavíme se spolu, chábr, ale on je jediný, kdo mi vadí, jako fakt mi vadí a je to pro mě dost osobní, a i pro něho, i když jako se tváří a říká všude, není to pro mě osobní toho, takže vlastně lžeš a seš lhář. Okay. No až na to, že on vypadá vysportovaný, víš, v BMIčku a někdo tady vypadá jako babiščin koláček. No a není to tak? Ne, určitě ne. Takže vlastně se mnou nemá žádný problém. Ty jsi pro mě taková loterie, ty jsi takový lístek v tombole, který jsem vyhrál, protože já jsem vždycky zapasil s opravdovými fighterama, s lidma, co opravdu něco umí. Oj! Zapasil jsem zadarmo. A proč jsi nevzal s Beranem zápas, když jsi takový fighter? S Beranem, Sicario Beran. Měl jsi nabídku. Nikdy žádná nabídka nepřišla do zpráv. Jo, maximálně dobře. Mě vyzýval, samozřejmě jo. Vyzýval, zrovna jsem šel v té době na operaci ramena, kdy jsem měl vyhozenou operaci ramena. Tak jako jsi se chtěl nahánět potom, skoro, ne? Nebo a potom jsem žádnou nabídku nedostal, jo, takže to je všechno. Takhle ty si nech... Já nevím, co asi ti k tomu mám říct, jsi chtěl nahánět skoro, proto to... No. Příště sami jde Barbrovi vzkáš, jak to nepřehání s tím obočím. To je tak přírodní, asi jako mrkev, vole. A každopádně jako k tomu, jestli z něho... Já jsem rád, že mě vyzval, protože opravdu... Ty jsi vyzval mě, chápeš to? Já nevím, proč tady si lžeme, hej. Ty jsi přišel, postavil jsi se na tiskovku a začal si říkat, já jsem že jsi ready. Já jsem řekl, jo, já jsem řekl, že jsem ready a že tvůj výzvu přijmu. Tak nelži, kámo. Ale to nebyla žádná výzva do kleše, to bylo, že si to můžeme dát kdekoliv, že si to můžeme dát kdekoliv na zem. Ty jsi přišel a vyzval tě do kleše. Takže teďka budeme tady slovíčkaři. Tak budeme slovíčkaři. Hej, zestaň, nekaž mi slovo. Nekaž mi slovo? Hodokvas, to je vyloženě hodokvas, tohle toto. Verbální hodokvas, já z toho začínám mít trošičku Vánoce a mám pocit, že od těch Italů jsem slyšel plynulejší a zajímavější češtinu, byť česky neuměli, než od tady tohohle mixu. No a ještě poslední věc, říkám, zapasím s opravdýma fighterama, teďka budu zapasit. Úplně nevím, proč má ten barec tak nízký sebevědomí, přesně v tu chvilku, kdy mě řekl, tady Samirek přestaň, tak bych tu plynu kydl po něm. Já nevím prostě, jako proč, ale udělal bych to. Takovým člověkem za peníze, takže pro mě win-win situace. Takže co když prohráš, což prohráš? Pokud prohraju, tak nikdy už do žádného zápasu nepůjdu. Na to si tady s tebou dám ruku. Fakt? Určitě. Takže když prohráš, tak už žádný zápas nebude. Nikdy žádný zápas nebude. A stejně jako... Další sázku. Co jako, počkej. Takže dobře, ok. A co jako? Já když prohraju, tak už nikdy žádný zápas nebudu. A když ty prohráš, tak řekneš, že jsi rádoby fighter a že tu pozu, kterou kolem se teří, že není pravdivá. A já jsem neřekl, že jsem fighter, já nejsem profi fighter, ani na nejsem... Na TikToku v popisku máš napsané, že jsi MMA fighter, ve všech rozhovorech říkáš, že to jdeš od malička, že jsi profík, vole... Jsem neřekl, že jsem profík. No, řekl, profík jsem neřekl. Dobré, okay. Ani jednou jsem neměl profi zápas. Že nejsi profík, vole, tak že... Tak trénuji už dlouho. Vlastně. Nebo počkej, ty bys chtěl zápasit s někým, kdo trénuje 2 měsíce, jako tady ty mrtko, jako všichni z kleše. Když jsi zapasil s Avokádem, když jsi zapasil... Kámo, však jsem to začínal, tenkrát jsem začínal nějak ani s postojem, nebo takhle, tak to tak nějak vypadalo. No to tak vypadalo.
V té době si před, na všech trash talkách si říkal, jaký si střelec, který jdeš od balíčka. Co jsem mu musel nechat, však nebyla ani smlouva. Co jsem, nechat, kámo, co jsem mu měl udělat? Po první trápil jsi se s člověkem. Tak teďka uvidíme. Trápil jsi se s člověkem, který zapasil. Ty ses poblil po prvním kole, ty. Ano. Po I'm Fighteru. Tak jako o čem je tady řeč? Na I'm Fighteru? Poblil ses po prvním kole. Na I'm Fighteru jsem se poblil? Jo. OK, takže další sbírka do tvojich lží, takže když mi najdeš nějaký jakýkoliv výraz. Ano, počkej, abych nebyl zase za. Zajícová mi to řekla, že ti byla v rohu a že ses poblil po prvním kole, že ti držela kýbl a poblil ses během zápasu, po prvním kole. Takže já jenom jsem myslel, že jsi zápasil jen v I'm Fighteru, takže to se ti omlouvám, když tak, abych to nevyužil. Na I'm Fighteru jsem se nikdy nepoblil. Tak ses poblil v jinou. Já mám takový pocit, já mám takový pocit, že tady jsou takový, tady je několik sort influencerů. Za A, všichni si hrajou na hrozný fightery, a když na to přijde, tak každý říká, že není profi fighter. Hele, v tu chvilku, když za to máš zaplacený, no to placením se stáváš profesionálem. Ale dobrý, OK, v pohodě. Budeme se bavit i o nějakých registracích v nějakých organizacích a podobně, všechno dobrý. Ale tady je to jedna parta, to jsou úplně vypatlanci. Namyšlení, vyblistrovaní na machrovaní, ale hloupí na kvadrát. Pak jsou tam takový ti ukecánci, typu udělám všechno, ale jinak se vlastně nestane vůbec nic, a pak jsou tam úplný vypatla. Nevšímám si jiných influencerů. Ještě si všímám jedné sorty influencerů, čtvrtá sorta influencerů. Všichni mi píšou, na všechno mám důkazy, mám inside info, a všechno vím, všechno znám a s každým si tykám. Já ty vole, nevím. Mně to přijde hrozně funny, OK? Mohli by se přeskočit už někam jinam z těchto těch dvou egoušků? Zápase, takže o fyzičce mi tady nemohli. Zajícová mi v rohu nikdy nebyla, byla se dívat. Tak lže, okay, bylo tak lže. OK, přiznám, že mi bylo blbě, ale určitě jsem se v tom zápase nepovlil. A co ti bylo blbě? Že... Nechlastal jsi? Předtím? Tak když koupíš třeba pecku na Solar Plexus, zase ti bude docela blbě, že? Jo. OK, kámo, tak vůbec tady v té diskuzi s tebou nebudu pokračovat. Dobře, to je takové velice první. Ne, já se jenom ptám. Já nemusím mít pravdu, stačí. Já se jenom ptám, to je ten nejlepší, když jsi pasivně agresivní, používáš strašně moc komunikačních a argumentačních faulů a pak řekneš, já se jenom ptám, no offense. Úplně toto nesnáším, že to potkávám u lidí, když někdo přijde, je agresivní na ultimu. Ty seš píp, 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 píp. Píp a měl by se píp, píp, odžít, píp, píp. Ale nic proti, to je jenom můj názor. To je normálně na dvojitý dělo. To je normálně na granát rovnou takhle. Od toho stolu skok a přímo mezi světla tečku. To je hrozný, tyjo. No, máte vynětně hodně co říct. Já jsem chtěl zamířit, protože u vás žádná taková rivalita, aspoň jsem si myslel, že není, nebo nebyla. My jsme ten zápas udělali na základě toho, že jste oba streameři. To bylo to, co vás spojilo. Jak je to teďka? Teď si vlastně po Standovi hodil ty svoje plínky. Vznikla tam nějaká rivalita, nějaká agrese před zápasem? Spíš soutěživost. Já si to nemyslím, soutěživost. Ježíš Maria, já jsem se vrátil z Itálie, z Florencie, z města Renesance. Chápeš? A teď budu poslouchat dva borce, co když jim hodíš 5 korunu do prostřed stolu, tak si rozmlátěj hlavu. A tak či tak nedají dohromady jednu větu, když budou mluvit společně. Tak nedají dohromady jednu plynulou větu. To, že Standa si strašně vymýšlí, po tom, co byla tiskovka vlastně, tak mi lidi začali psát. No, ten Samir je úplně vylískanej, ne? Ale úplně jako. Ten to má na cimbuři vykrákaný, ty vole, víc než bílá paní. Že Standa si strašně moc vymýšlí, je to... Posílej mě to, že... Ano, je to ulhaný člověk, sám i tvůj trenér mi psal, že netrénuje, že seš línej. No, tak on je tady v Praze, kdyby byly tréninky o víkendu a ne... Ne, to je úplně jedno, tak... takže prý mu mám dát prostě naložit tomu člověku, protože je strašně ulhaný ten člověk, takže tak. Jaké byly reakce na to, že máte zápas po tiskové konferenci? Tam se to oficiálně oznámilo, všechny spekulace, které kolem vás mohly být, tak se potvrdily. Jak Stando reagovalo tvoje okolí, rodina, přátelé? Moje rodina byla překvapená. Původně myslela, že tam jdu pracovat jako sekuriťák a táta ne. on to není jako fighter. To bych byl taky překvapený. Ale já bych si myslel, že tam jdeš pracovat jako uklízečka.
Jo. Ty jsi to nikomu neřekl, že je můj zápas? Ne, do tiskovky ne. A byli, jo, hlavně rodina byla hodně překvapená, no. Mm-hmm. No a potom, když se zvrátil a mluvili jste o tom, tak co, snažili jste ti to rozmluvit, nebo tě podporují v tréninku? Jo, jako mi mamka měla strach hlavně, aby se mi něco nestalo. Já jsem je ubezpečil, že, a to i doktorku, že, jakoby, že to mají hodně zabezpečený, jo, co se týče zdravotníků a podobně, bezpečnosti. Jo, takže jsem naprosto v klidu, že se mi nic nemůže stát. A... Pořád jsou to bojové sporty, je to kontaktní sport a ta zranění tam můžou být a hrozí, je tam to riziko. Nebojíš se teda, že by se mohlo stát něco? No tak třeba mu to srovná lecos v hlavě, víš, jak jedna pecka do palice. Jej, tyjo, brácho, díky, hej, díky, prásk. A je to zase v jo, tady, prásk. Je, děkuju, to je hustý a už prosím, prásk. A to jsem nečekal. No, nebojí se toho zápasu? Já vím, není to hezký, já se omlouvám, já... To nemyslím nějak ofenzivně, nějak špatně, já se mě nebudu posílat, protože je postiženej, že to má v hlavě trošku blbě poskládaný a jako za to nemůže nikdo, jo? Tak ho udělají rodiče, ale... Kriste, pane, mě spíš fascinuje, že Clash je ochotnej jako jít až do těch bizárů, to znamená jako se skládat to víceméně z duševně velmi marných lidí, se skládat to z... Nevím, jak to přesně říct. Já jsem z toho vždycky trošičku vyvedený z míry. Já vím, že je to celý bizár, že je to sranda, všichni se tady lámeme smíchy, rozumíš, v pase, ale jestliže se mu nemám smát, tak ho tam nedávají. Nechápu, proč takovýhle lidi jako buďme sociální, buďme empatičtí. Kluk je hodnej určitě, je absolutně v pohodě, mouše by neublížil, jenom je trochu chabrus na hlavu, ale to je v pohodě. V čem já mu mám fandit? Jo, v čem mám fandit Novbimu? V čem mě tohle toto má bavit a zajímat? Proč je trendem v České republice a na Slovensku pozorovat ty největší pitomce, kteří udělají ty největší blbosti? Přitom ve světě to až takovým trendem není. Možná OK, možná je to trendem v Americe. Ale obecně po světě je ta zábava trošičku jiná. Já mám Evropu docela dost procestovanou a toto prostě není nikde standardem zábavy. Není. Jako takového, toho souboje? Ne, já to znám. Já jsem totiž dělal karate už od dětství. A koupil jednu za ucho a od té doby je to takhle špatný. Bojoval jsem na ulici holýma rukama. Tak ještě, že jsi z tomu nevzal hrabičky. Ty! Kámo, ty tvý pohádky v hlavě, to bych chtěl taky. Tomášem Kučou s ním byl zápas. To bylo ale Boris měl 50 kg a ty jsi měl 150 kg, to je úplně nefér. No, v té době jsem měl 117, 150 jsem měl až letos. No a jdeš proti borci, co má 50 kg. Hele, já no, v běhu nemám rád, ale já mám takový blbej pocit, že tadyhle barokní andílek dostane strašnou sekanou, tyjo. Tomu řekneš. A vytahuje se tím videem. Má přes 2 metry. A ty máš taky 2 metry. Urvený. Jo, sice vážil, on sám řekl, že za to nemůže, že to je genetikou. A ty se tím vytahuješ. Ale on týden na mě trénoval. Já... Celý týden. To je fakt mazec. Já netrénoval vůbec. Na ulici, jo? Ne, to si dohodli. Bojoval do pytle. Já jsem tam jel na setkání s fanouškama, který potom jakoby zprostředkují ten zápas. Jo, to je přesně ono. Prezident fan klubu. Fanoušek influencerů a sám influencer. IQ vypnuté automatické pračky. Premoderní, nechytré automatické pračky. Žádný Bluetooth, žádný Wi-Fi.
Já jsem, jakoby, oni si mysleli, že to odřeknu, jo? Že, jak ten souboj probíhal a jak dopadl nakonec? Dopadl mým vítězstvím. Jo, bylo tam 40 lidí, se tam šlo podívat na to náměstí. Crowd jak noha. Jo, on mi chtěl dát ránu, já jsem jí odblokl svojí pěstí a pak už jsem na něj šel tvrdě a dobil jsem ho na zemi, kdyby tam jeden z fanoušků nezasáhl, tak ho tam snad ubiju. No. To snad ne. Novby, co teda tvoje reakce, tvého okolí na to, že máš zápas a konkrétně proti Standovi Lukášovi? No tak jde o to, že hned jak začal tiskovka, tak mi začali lidi, co znají Lukáše, psát o něm, ale to je jedno. Jo. Mě strašně fascinuje, jak každý mu píše, tyjo. Mě to nepřestane uvádět v údiv, jak prostě a proč hlavně vlastně tady toto vzniká. Každý píše každému. Oni jeho fanoušci mi začali psát, ať mu to zandám, ať mu to pořádně nacpu do úsměvu. Já ti nevím, čeče. Tak jsou rádi, rodina taky. Teda jde o to, že já jsem předtím nikdy nedělal žádný bojový sport. Rodina je taky ráda. A Novbičku, budeš u toho kakat? Ne, maminko, nebudu. To je moc dobře, chlapečku, to je moc dobře. Takže mi nevěří. Zdarec, čeče, čau a krásný večer. Věřili mi, ale... Připravuju se, chodím na tréninky normálně, ani to do mě neřekli, že bych měl takového bojového ducha. A jsou rádi, že do toho jdu, ale mají trošku o mě strach, protože jsem takový nemotorný, prostě řekněme, jo, takže nevím, no. A hlavně teď, jak poslední dobou piju a tak lidi... No, by ty, kdybys přestala chlastat, tak budeš hloupej, ale relativně zajímavý kluk, jenomže ty se nakropíš... A necháš se svíst na každou blbost. Na každou blbost se necháš navíst. To je hrozně špatný, to je hrozně smutný. Mají o mě takové jakože starosti a tak, že to nedáš ten alkohol do toho tady to. Ale jde o to, že já v té době tréninku, teda teď jsem si na něco posilnil, teď je to pravda, posilnil jsem se, ale v době normálně... Tak je vidět, že jsi na šrot, ale dobrý. Tréninku nepiju, jo, takže chodím na tréninky. Melouny. Sorry. Tím normálně zdravím trenéry do Hodonína, ahoj. Já bejt lesy, tak Samirovi ten mobil zabavím. Vrátím ti to až po biforu. A budeš rád. A jo, jsou rádi, že jdu do zápasu a jsou zvědaví, jak to dopadne. Super. Jirko, my jsme o zápase se bavili dlouho, ty jsi usiloval, nebo měl jsi tu ambici, že bys chtěl v kleči si vyzkoušet zápas. Na ty zápasy si s Hankou jezdili, viděl jsi tu atmosféru, viděl jsi ten vibe, tu energii a chtěl jsi to zažít. Nakonec to teda vyšlo a už je to delší dobu, jak říkám, oznámené, takže tvoje okolí vědělo o tom, že ten zápas se blíží. Přesto, když ta tiskovka proběhla, tak se to oznámilo oficiálně a už nejenom pro okruh tvých blízkých přátel a rodiny, ale veřejnosti. Vnímal jsi nějakou velkou většinovou podporu třeba z Ostravy nebo celorepublikově v rámci toho zápasu? Určitě jo, tak ten zápas byl oznamený, jakoby na té tiskovce se oznamil, ale už se to o tom vědělo dlouho, takže v Ostravě to ani zase takový boom nebyl, protože v Ostravě už o tom zápasu věděli. A v Ostravě mi jakoby fandí celou dobu, chodí za mnou a celkově cítím, že lidi fandí mi, že jim je prostě nesympatický. Okay. Hele, já to asi nebudu dál zdržovat pro video. My se na to samozřejmě na streamu dokoukáme. Ale já to řeknu takhle. Juříčkovi držím palce. Vypadá jako sporták, vypadá jako relativně, řekněme, férovej kluk, který si trošku nevidí do úst. Jo, tam proběhly kdysi nějaký urážky a tak dále. Takže jako celkem dobrý. Jo, jako, jo, proč ne? Samir je za mě arrogantní namachrovaná konina. Tomu totálně přeju, aby prohrál. To je prostě absolutně nesympatický týpek. A tak už s ohledem na to, že je kamarád s Tadeášem, jo, a podobně. A Tadeášek je podle něho normální kluk, já teda jako úplně nevím. Já už podle tetování Tadeáška na normálního kluka netypuju. Takže Juříčkovi držím palce. Co se týká Lukáše s Novbym, hele, Lukáš má jednu výhodu. Lukáš, kdyby si z toho byl před kanon a ten kanon mu odgumoval celou hlavu, tak to intelektuálně u něho nikdo nepozná.
On by prostě mohl chodit potom po takovéhle operaci na různý středověký akce jako bezhlavej rytíř a byl by totálně věrný. Byl by totálně věrný tomu bezhlavému rytíři. Na vyjadřování, na intelektu, na pohybech by se to, a na koordinaci pohybu by se to nějak nepodepsalo. Jo? A myslím si, že dostane strašného bytí od Novbyho. Nebo takhle, to bude asi takový jako parody fight, kde budou fungovat hlavně větrný mlýny a uhýbání takhle. Jo, nebudou žádný bloky a podobně. Ale nechci Novbyho podceňovat jako, hele, Lukeše budu podceňovat úplně v pohodě. Úplně v klidu. Ten jediný, na co se spolehne, že prostě Novbyho zamázne svojí váhou v tu chvilku, kdy to neprojde, tak nastanou strašné komplikace. Ale jak říkám, kdyby mu kanon odgumoval hlavu Lukešovi, tak to nepůjde nijak poznat. Maximálně to, že bude o pár centimetrů menší. Novby mu mý doporučení. Nechlastej, úplně nechlastej, přestaň totálně chlastat. Alkohol ti k ničemu v životě nepomůže, neudělá tě šťastnějším. Říká se, že in vino veritas, nebo dalo by se říct teda in alcohol veritas. Není to pravda, není v tom pravda, není to žádným způsobem prospěšná záležitost. A pokud máš nějaký problém, tak problém alkoholu je ten, že ten problém neutopí. Problém má tendence plavat, a to velmi kvalitně a dobře. Jo? Držím Novbymu palce, aby se mu dařily tréninky, aby mu to šlo, aby vyhrál. Big Novbyho nemám rád, Novby je prostě podle mě totální parodie na normálního člověka. Ale OK, obecně vezme to takhle, kdyby si sečetl IQ Novbyho a Lukeše, dostaneš se na IQ Šopaholik Adel, což taky není žádná výhra. Ale tady Novbymu držím palce, protože doslova do písmene ano, Novby je tam ten nejnormálnější. Což mě přijde jako strašně smutný. To mě přijde hodně zlý, to mě nepřijde OK. Sorry, to je marnost. Co to dát, no? Já budu za měsíc v Řecku, tak doufám, že se netrefíme na gala večer. Kdybychom se náhodou trefili na gala večer, tak to uděláme spolu tak, že si dáme repec po návratu z dovolené. Jo? Dáme si zase streameček, jak jsme zvyklí, já to zakomentuju a s lidmi na Discordu budeme řešit kompletní komentář. Tady nebylo nic k zasmání v tomhletom beforu, tady nebylo nic akčního, tady proběhlo pár urážek, které byly velmi, velmi neduchaplný, velmi hloupý. Jako na, tady máš plínu, na, tady máš donutek s párkem, žralok párek sežral, nebo si ho strčil někam, kde slunce nesvítí, to nevíš, protože žralok prý má taky takový kvalitní choutky. Pak tady, jo, jako doslova do písmene, jako největší odpad se mě tady jeví Samir. To je fakt, jo, arrogantní, hloupá konina. To je hotovo, to je celý. Hele, přijďte za náma live na Twitch pokecat si twitch.tv/godwin.cz. Na YouTube dejte odběr, like a sdělte tohleto video. Čekněte mi kofí. Díky za to předem. Tohle je utrpení. Má to být cringy, má to být freaky, je to nudný. To úplně o ničem. Jo? Já jsem se těšil na freak show, já jsem se těšil na cirkus a víceméně jeden z nejhorších lidí, který Clashem prošel, což je Snakes, aspoň tu freak show umí. Aspoň tomu jde. Aspoň, když už ne nic. Tohle toto? To je plevel. To když poleješ herbicidem, tak je to cajk, to prostě zašumí a zmizí to. A já taky mizím. Čus.